No, estaria bem vindo, mas que tens tenho problema com a garagem e na hora de baixo. A gente só vem se tohle jako ta penetrace nebo co, protože jim ta omítka prostě drží. Ale dívám se, že třeba tam to prostě nedali dolů, což jako je taky můj plán asi nedat dolů. A tady to mají i dole a neodpadává jim to. To je fakt zajímavé, co to je.